Češi se zase jednou projevili jako velcí euroskeptici. Ukazuje to průzkum Evropského statistického úřadu, který byl zveřejněn tento týden. Říká se mu Eurobarometr a zjišťuje pravděpodobnost účasti v nadcházejících evropských volbách podle jednotlivých zemí. Dobře se podívejte, kde stojí Česká republika. Ano, správně, úplně na konci společně s Kyprem. Jsme na 50%. Průměr je 68% a pro zajímavost úplně na opačném konci najdeme Dánsko, Nizozemí a Švédsko s neuvěřitelnými 80% a více procenty. Z čeho tenhle náš odtažitý přístup vyplývá? Jedna teze říká, že politikům se často hodí svádět všechny problémy na Brusel. Je to pohodlné, ale nespravedlivé. Členství v Evropské unii nám svědčí, říká například česká eurokomisařka Věra Jourová. Druhý pohled je opačný. Schrnuje ho například politolog Alexander Tomský. Evropská unie je gigantický, monumentální, naprosto utopistický, inženýrsko-byrokratický projekt. Čím více se prosazuje, tím více problémů vzniká. Lidem vadí úplné drobnosti, které podle nich jdou proti zdravému rozumu. Třeba, že náš tradiční rum se nemůže jmenovat rum a pomazánkové máslo pomazánkové máslo. Ale vadí jim i zcela zásadní věci. V poslední době zejména pokusy Unie měnit naši migrační politiku. Takže co? připoutat se k Evropské unii těsněji a být jejím loajálním členem s tím, že to je vlastně jediná reálná možnost? Nebo si hledat svou vlastní cestu a ve věcech, které se nám nelíbí, aktivně vzdorovat? A nebo snad dokonce nepřemýšlet po vzoru Británie o nějaké formě exitu? Otázek je spoustu a budeme hledat odpovědi s mými hosty. Těmi jsou europoslanec Tomáš Zdechovský a také kandidátka do Evropského parlamentu Zona Majerová. Zdravím vás, hezký den. Dobré odpoledne. Hezké dobré odpoledne. Třetí rok to bude 20 let odstupu naší České republiky do Evropské unie. Můžeme se teď už po potom, jestli to zpětně bylo výhodné, nebo už ne za stolik, začnu vámi, pane Europoslanče. Tak, tak držme se dat, dat a ty ukazují, že výhodné to určitě ekonomicky bylo. Do jaké míry to bylo výhodné z dalšího jakoby pohledu třeba našeho, našeho směřování, třeba víc na západ, tak tam můžeme vést polemiků, ale jsme v části světa, která je nejbezpečnější na planetě, ekonomicky je vlastně, bych řekli, nejvyspělejší a máme tady obrovské množství možností Česká republika se rozvíjet. Jako pro exportní ekonomika jsme to výrazně využili a využili z našeho vstupu. Paní předsedkyně... Minimálně z vašich reakcí na pana Zdechovského to vypadalo, že s ním v mnoha věcech nesouhlasíte. Jak vy vnímáte naše působení nebo naše, naše vlastně působení v Evropské unii? Tak abych dala věci na pravou míru, já už v roce 2003 jsem hlasovala proti. Hmm. Eh, takže to je můj osobní postoj. Co by předsedkyně trikolory a eh, součást eh, naší kandidátky do Evropského parlamentu eh, z SPD musím říct, že... Pokud by Evropská unie byla reformovatelná, čemuž já ale upřímně nevěřím, protože to by se musela vrátit před Lisabon nebo lépe řečeno před Maastricht, ta, a pokud by Evropská unie plnila tu primární funkci, to znamená, že to bude společenství suverénních národních států, které bude založeno pouze na výměně zboží, služeb a obchodu, tak pak by to bylo správné. Ale Evropská unie se za těch 20 let naprosto uh, ztratila přehled o tom, že má být organizací serv, uh, servisní a stala se organizací diktátorskou. Pane a v tu chvíli... Já nevím, jestli tady mluvíme o Evropské unii nebo o Rusku. Já myslím, že Evropská unie nikdy diktátorská nebyla. Vždycky je to o tom, co chtěli členský státy a vždycky se ten balans hledali. Já chápu, že někdo by chtěl žít v Rakousku, Hersku. Mně by se to možná i líbilo mít tady císaře pána. A možná by to bylo skvělý, aby to neexistovala by žádný hnutí trikolora. Poslali by no, tak strana Tomy a Ukamuru nebo Zuzanu Majerovou do Někam do exitu, do Brexitu. A prostě já říkám, je to, my jsme součástí, ukažme to, že máme opravdu tady politiky, kteří Evropské unie rozumí a začněme diktovat ten, uh, řekl, tep vždy, doby. To znamená, se to slovo diktovat. Ano, diktovat, protože v Evropské unii můžete být buď to součástí toho ro procesu rozhodování, nebo můžete být ten, který tady bude křičet, a já jsem proto nehlasoval. Před 20 lety koho to zajímá, pro co jsme hlasovali, nehlasovali. Teďka máme situaci, že v Evropské unii jsme Paní Majerová určitě využívá všechny výhody Evropské unie, třeba cestování bez pasu na občanku, má tady výhody to ekonomické jsem zcela jistě mohla i před rokem 2003. Jste mohla do celé Evropské unie na občanku? Uh, podívejte, to je jedno. taková na drobnost. na občanku ne. Jako srovnávat tady poměr občanka pas versus svoboda, suverenita. A pane Zdechovský, teda ve vší úctě, vy tady mluvíte o, nějaké, o nějakém společenství, které od samého počátku ovládají dvě největší země. Francie s Německem. To, co ve 20. století si Německo nedovedlo prosadit, to v 21. století nádherně předvádí tato servilní fialová vláda, již byste součástí. Vy před 14 dny v Evropské unii, nechte mě domluvit, odsouhlasíte nadřazení veškerých jejich zákonů nad naše zákony, čímž děláte z naší ústavy článku 1 trhací kalendář. Takže jakýkoliv váš názor je naprosto, který vrsknete, je naprosto irrelevantní, protože bá, na váš názor nikdo v Evropské unii na základě toho, jak jste hlasoval před 14 dny, nebude brát se to. Teď se sluší nechat pana Zdechovského zareagovat? Ne, ne, ne. Tak, paní Majerová, za prvé, já jsem proto nehlasoval, za druhý, paní, ma, pa, paní Majerová. Nechte mě domluvit laskavě. Za druhý je to pozice Evropského parlamentu nehlasoval. Já jsem pro tuhle tu pozici ne to. Za druhý, ta pozice neměla ani nadpoloviční většinu, takže sen těch, kteří ji předkládali, je naprosto, naprosto, mimo. Za třetí, pokud je to protiústavní, tak vy máte možnost podat, jakmile by to platilo, tak máte možnost podat vlastně podnět k ústavnímu soudu. Já myslím, že vy tady pletete, a to je ukázka toho, to byl Petr Mach, který vůbec nevěděl levá prava. Víte, za co byl Tomio Okamura, proč prohrál s náma soud? Není. Protože lhal na základě článku, nechte mě domluvit, na základě článku Petra Macha, který ani nevěděl, že jsme nehlasovali pro kvóty. Soud prošel v několika řízeních hlasování europoslanců, až ukázal Tomiovi Okamurovi takhle, že my jsme pro žádné kvoty nikdy nehlasovali pro přijetí kvot. A vy tady opakujete stejný nesmysl. Ale vy tady sedíte se Zuzanou uh, Majerovou, ne s Petrem Makem, který je mimo jiné náš lídr, ale nemluvme o minulosti, mluvme o současnosti. Já jsem si velmi pečlivě to hlasování, které bylo v Evropském parlamentu před 14 dny, prošla. A jak hlasoval a Tomáš 12... A 12 europoslanců z je 21... Česk... Tomáš, Dechovský. Tomáš Dechovský. hlasoval pro přijetí hmm? tohoto ústavu. Hlasoval jste Dobře. tak. Dobře. Vsaďme se o flašku. Já se s váma Dobře. nebudu vsázet, Dobře. Tady je podstatné, no. aby lidé věděli, kde je pravda, vy no. tady zamlčujete důkazy. Zrovna tohle je věc, která se dá velmi jednoduše ověřit. Obvěřit. Jak se z toho chcete vykroutit? Jak se chcete vykroutit z toho, že jste hlasoval proti české Dobře, ústavě. Dobře, my se no, k tomu, k tomu jen... se vrátíme v dnešních televizních novinách. Najdeme se i to hlasování, podíváme se, jak pan Zdechovský Prosím. hlasoval, uh, ukážeme to. Děkuji za tuto, uh, tuto debatu. Já bych se chtěl dostat ke konkrétním věcem. Ano. Uh, když jste zmiňovala výhrady k tomu našemu členství, má to nějaké řešení? Tak... Uh, já myslím, že u trikolorie SPD je naprosto zřejmé, jaké řešení, jaké řešení je. My Můžete ho říct pro nezasvěcené ne, diváky? Samozřejmě. My v prvé řadě chceme prosadit, aby bylo zákonem dané referendum, protože pokud lidé měli právo v roce 2003 rozhodovat o tom, jestli vstoupíme či nevystoupíme, tak lidé musí mít právo rozhodnout o tom, zda se trváme či ne. V tu chvíli je to vůle, našich obyvatel, našich voličů, pane Zdechovský, která, kterou je nutné respektovat. Pokud tak vůle, se občany... vůle voličů se respektuje v každých volbách? Vy nejste parlamentní strana. No já si úplně nejsem jistá, jestli se respektuje vůle voličů, protože vzhledem k tomu, co tady předvádí vláda, tak je to pravý opak toho, k čemu dostali mandát. Ale to Ty je váš první názor. krok. No. Druhý krok je nadřazení našich zákonů, tak jako to má již dávno Německo, jako to má Polsko, jako to má Maďarsko. respektování. Naší ústavy co, co má, počkejte. a blížší spolupráce s V4, protože pokud by naši občané hlasovali a v referendu by se vyslovila většina českých občanů pro vystoupení, hmm. tak musíme zahájit kroky nutné k tomu, aby se v rámci Evropy, hmm. ne Evropské unie, ale Evropy, stala Evropa kontinentem svrchovaných národních suverénních států. Hmm. Toto je moje představa a vize Evropy do budoucna. Já nevím, jestli se mám smát, nebo jestli, jako, jestli, to, jestli je zábavný program, jestli ho chcete vysílat na Silvestra. Tady prostě padá jedna věc za druhou, která je prostě nesmysl. Za prvé jsem teda hlasoval pro něco, pro co jsem nehlasoval. Za druhý je to deklarace Evropského parlamentu, postoj k tomu, jestli máme měnit Lisabonskou smlouvu. Je to jenom deklarace Evropského parlamentu, není to žádný finální hlasování, není to to. Za třetí tady uh, říká paní Majerová, omlouvám se, že Německo a, a Polsko a Maďarsko má nadřazený právo nad právem Evropské unie. Jestli to tak je, tak já opravdu říkám, tak to je ne nejlepší komické vystoupení toto. Jasně, Viktor Orbán přijde a řekne, ano, společně jsme rozhodli o... Té a té politice, třeba o ale Maďarsko má tady právo nad to, tak my to nebudeme dodržovat. Dejte mi dotace, ale já to nebudu dodržovat. Když Do přijde německý premiér, já to vím, já to vím. 9 jako devět, jako, devět let jsem v Evropském parlamentu. No Ale to je tristní, že to, nevíte tak zásadní to, informace, jako že Evropská unie chtěla v roce a... 21 uvalit na Polsko sankce právě proto, že nadřadili svoje zákony nad un, un, unijní. Ano, to je tristní, máme... že by jako zaměstnanec Evropské unie. Já Zaměstnanec Evropské unie nejsem, já jsem zaměstnanec České zaměstnane, republiky. No nevypadá A našich občanů, kterým sloužím. Nevypadá. A kteří vás volili. A kteří mě volili. Je to paradoxní, je to, ale i vy ale máte své volit. Počkejte, vy, vy nedodržujete demokracii. Vy pochybnujete lidi, kteří hlasují v demokratických volbách, pro demokratického politika, že nemají právo hlasovat? Vy je to takhle... V žádném jako to, případě no, tak vidíte, tak... Paní předsedkyně, když vás tak poslouchám, nepřipadá vám paradoxní nebo divné kandidovat do instituce, o které se takto vyjadřujete a která vám do té míry takto vadí? Pokud nebude... Ne, ba naopak, protože pokud něco chcete změnit, tak jediný způsob, jak to můžete změnit, je zevnitř. Protože tanečky okolo vůbec nic nedokážete. Klasickou ukázkou budeš třeba Nigel Farage. To není relevantní. Nigel Farage si dal svůj cíl, ano. díky kterému v Evropském parlamentu ve finále se Velké Británii podařil Brexit. A já ano, říkal, že, myslím, se mu, že se mu stály a, a pak už se mu A já osobně říkali. si myslím, že je naprosto utopistické věřit tomu, že sešněrujete 27 zemí s rozličnými tradicemi, s rozličnými eh, požadavky, kulturními rozdíly, sociálními rozdíly do nějakých unifikovaných pravidel a budete jim diktovat, jak mají žít, jak se mají chovat, čemu mají věřit a co mají prosazovat. Vnímáte ten ideologický Pokud m... diktát? Ano, samozřejmě. O tom teď mluvíte. Proto jsem to řekla. Evropská unie měla být servisní, servisní institucí členských zemí. A nyní. Evropská unie se stává diktátorem toho, co my máme dělat. Již v době, kdy jsem byla v poslanecké sněmovně, více než 58 zákonů, který, sněmoval, který schvalovali poslanci v naší dolní komoře parlamentu České republiky, byly implementace a zákony z Evropské unie. Nezlobte se na mě, ale v tu chvíli, jak chcete vůbec hobořit o nějaké suverenitě a svrchovanosti své země. Svrchovanost a suverenita je právo říci ne. Určitě. A to je přesně to, k Určitě. čemu vy směřujete, protože zrušením práva veta už to naprosto dostaneme. Pane poslanče, poprosím o nějaký krátký komentář toho, co teď zaznělo. Jako Nejvtipnější z toho, co tady řekla paní kolegyně, byl Nigel Farage. Jako Nigela Faráže jsem zažil v Evropském parlamentu najít dopoledne, kdy jako opravdu nebyl posilněn alkoholem, to bych si zatleskal. Druhá věc je, Nigel Faráž i hned po Brexitu zařídil pasy s svým dětem v Evropské unii. On myslím, že měl manželku Němku, takže hnedka chtěl německý pas. Ty zlý Evropský unie, ze kterých chtěl vystupovat a, a kandidovat, kandidovat dovnitř, aby ji rozbil. Teď, uh, Británie vystoupila skrze Brexit, ne skrze to, že Evropská unie řekla, tak Velká Británie, odstup z Evropské unie a ti pryč, protože my tě nechceme. To by a Nigel Farage přece musel prosadit, ale Nigel Farage nechodil na jednání. Většině jeho frakce, já jsem byl v kontrolním výboru, která měla... člověku, který se nemůže obhájit. já nemyslím, že tady to ad hominem je... Ne, ne, dobře, udělám jeden fakt. Jeho frakce měla největší problém, že si dávala do... My máme jakový výdaje na frakci a oni měli, myslím, nejvíc Flašek šampanského. To bylo z auditu kontrolního výboru. Dobře, já prostě Jak bavím. že je adventní uh, neděle, bavím. ale neměli bychom úplně, ať lidem nezaskočí u toho oběda. No. Uh, já vám děkuji. Abychom ta, aby ta naše diskuse nebyla úplně akademická, tak jsme dali prostor i obyčejným lidem. Natáčeli jsme v Praze kladně a také v Ostravě a ptali jsme se právě na názory na Evropskou unii. Pojďme se na to podívat. Já si myslím, že nám to jako nic dobrýho nepřineslo zatím. Na jednu stranu ano, na druhou stranu e, zase jsou tam kolikrát taková omezení, která jsou podle mě nesmyslná. Ale určitě je dobře, že jsme v Evropské unii, každopádně při naší velikosti. Legislativa, která má mít pro všechny státy je trošku blbý nápad, protože to, co může se hodit ve Španělsku, se nemůže hodit v Česku, každá země je jiná a proto ten sjednocený model si myslím, že není zrovna tak ideální. Nejsme jako, jako ekonomické tam dobře jako ostatní velké země a bez toho bychom jako, my spíš bereme z té Evropské unie, než dáváme. Mohu jezdit po celé Evropě a je nám asi mnohem líp. Já nejsem proti. Protože už vystoupit nejde v tuto chvíli. Na ekonomické stránce by to nevyplatilo. Půjdete příští rok eurovolbám? ani nevím, že jsou eurovolby. Určitě půjdu k eurovolbám. Já nevolím vůbec. Ani v Čechách, ani takhle. Prostě já nevolím, protože si myslím, že to je všechno jedna taková banda. Problém je ještě s eurem, že jsme se nedostali na euro, protože stejně asi k tomu budeme muset směřovat. Jak se mi nelíbí Evropská unie, tak nemůžu být pro její měnu. To je nesmysl přece. Já jsem rád, že máme tu měnu, kterou máme. Ještě pět let bychom mohli mít českou korunu. Evropská unie nám nemůže diktovat, co máme v České republice dělat a tak dále. My jsme samostatná země a měli bychom i svůj názor na věci a nemáme si, nemůžeme si prostě nechat líbit to, že nám Evropská unie dává notičky, když se to tak řekne. Některé věci jsou příliš byrokratické, bych řekl. Třeba dotace jsou špatně nastavené za mě. Ano, jsem spokojený v Evropské unii a jsem pro větší integraci. No, myslím si, že se nám z více se*** věcí, do kterých by neměli, ale v Evropské unii být musíme. Nám diktují některé věci, které třeba my ani nechceme a podvolujeme se jako s máslem a teďka se těma zvířatama. Patříme do většího celku a, a to je vždycky pozitivní. Hoci dovolujou. za do chvilku Němci. <laughs> Takže já nejsem jako zastánce Evropské unie. Častokrát v té anketě zazněla buď obava z té suverenity, ale i také tam zazněly pozitivní reakce na onu integraci. Vy jste zmínili otázku VETA. Už tady padla. To je za mě jeden z těch zásadních prvků právě o tom, o čem se bavíme, o nějaké suverenitě. Jak velkou otázkou to je a jak k němu přistupujete třeba vy, pana Zdechovský, k otázce VETA? Tak my lidovci jednoznačně říkáme, že to není otázka, kterou my bychom měli otevírat. Je to pro Českou republiku nevýhodné. V tuhle chvíli si myslím, že tak, jak je nastavená Evropská unie, je hodně o dialogu, v potřebě o těch věcí mluvit. A já si myslím, že otázku ve tak, jak to zvedl pan prezident Petr Pavel, tak vůbec neměl zvedat. To má zvedat německý premiér nebo francouzský. A já myslím, že s tím, jak je to dneska nastavený, tak není problém cokoliv sválit. Je největší problém. No tím, že musí všech 27 a 20 zemí členských musí se jednoznačně shodnout na, na tom, že to tak bude. Ano, a to je právě o tom principu té demokracie, že musí to diskutovat a musíme hledat ten kompromis. A já si myslím, že na tom je postavená Evropská unie a na tom se ukazuje, že v Evropské unii v současné době neexistuje žádný diktát, a že to musí. Všechny svrchované členské státy schválit. Skvělý, to já myslím. Takže není, není, první... ta, není právě veto ta pojistka? Je to pojistka a je to určitý způsob vlastně vyjádření e, názoru k tomu, že třeba s něčím nesouhlasím. To, že bychom válcovali třeba některé členské státy, který některou otázku nechtějí otevírat. Myslím, Takže jste že... za zachování veta? Jednoznačně. A celá koalice spolu je pro zachování veta v bezpečnostních a v zahraničních otázkách. Paní předsedky, vy tak očividně nevnímáte opět No podle samozřejmě, protože víme, že z úst vašich koaličních partnerů, z úst členů stran vašich koaličních partnerů vyšly věty typu zrušit právo VETA je pro budoucnost Evropské unie. ODS a stop 09 pronesl. Stop 09, třeba Miroslav Kalousek. No, a Miroslav Kalousek je v politice. Miroslav Kalousek tak byl, byl, byl umílo, je a vždy v politice bude, ať už stojí před dveřmi nebo za dvěřmi. Myslím, že Miroslav Kalousek, Nicméně... když vidí, jak koalice spolu má úspěšnou kandidátku, tak chce být vevnitř, uvidíme po 14 Nicméně mohla tam bude. Jak, jak, mohla vy by poukáte, pardon, že jak, vy se pardon, že odbočujeme, jak vy se koukáte vůbec na kandidaturu pana Kalouska tady? Já Miroslav Kalouska beru jako svého dobrého kamaráda a uvidíme, jestli se prosadí ve vnitřní diskuzi uvnitř TOP 09. Dobře, zpátky k vetu. Ano. Není divné, že by jedna země celého celku si postavila hlavu a blokovala posun celé některé z agent Evropské unie? Je to právo. Mm -hmm. Je to právo a není to divné. Na protože čistě... například díky Viktoru Or Orbánovi, ano. protože v současné chvíli naši čeští europoslanci nehájí zájmy České republiky, hájí v Bruselu a ve Štrasburku zájmy nadnárodních kooperací a jiných zemí, ale díky Viktorovi Orbánovi v loňském roce v době energetické krize a díky jeho vetu na mnohé věci, to zachránilo opatření, kterým by čelila i Česká republika. Paní Majerová, takhle byste... A to... Takhle byste vo, je to součást vo e demokracie. Pane mluvit, jestliže, jestli, jestli vy, jestli vy, mluvíte o tom, že součást, co je demokracie, tak součástí demokracie je i právo říci ne. A to je právě to právo VETA. Protože ve chvíli, kdy my jako jedna z členských zemí toto právo ztratíme, tak jaká práva ještě máme. Ač to tak nevypadá, když... vy jste se na té otázce shodli. Vy jste oba za zachování. Otázka, věta. je, kdo říká pravdu, a kdo pouze dělá kampaň. Mně mně se jenom nelíbí, že paní kolegyně takhle ošklivě mluví o koleg kolegách z SPD, že kolezích. tam kolezích z SPD, že tam hájí zájmy velkých korporací. Já jsem si teda myslel do dneška, že tam hájí zájmy Ruska, ale když to jsou velké korporace, ne. takhle bych v Rusku třeba já osobně. Ivan nemluvil. David tam zcela jistě hájí zájmy České republiky. No, tak tak to bychom si mohli říct, možná, když tam přijde, tak možná, že jo, ale já jsem o tom teda dlouho neviděl, no. Není ruská agenda, je paní Přesky, není agenda jedno, jedno z témat, které je často zvedáno buď některými politiky, SPD, zástupci? Já si nemyslím, já si myslím, že toto je mediální zkratka, no. jak očerňovat, jak Proto se na to tam. tak jakoukoliv konzervativní, opoziční vlasteneckou stranu. Je to, je to pouze hloupé nálepkování když nechci přemýšlet a chci člověka zahnat do kouta těch, těch různých labelů a nálepkování vůči vlastně opozici a vůbec konzervativní politice v České republice v poslední době je víc než dost, takže je to rétorika pouze těch, kdo stojí na druhé straně, nikoli naše. My hájíme pouze zájmy Dobře. České republiky a našeho občanů. Dobře, když ještě zůstanu u toho, veta, u toho principu, není na druhou stranu správně, když, nebo správně, to si vyložte, jak chcete, když velkící hráči, Francie, Německo, stejně jako ve velkých přirovnání firmám, firmách, určují nějaká ta základní témata a mohou, no, mají nástroje si je prosadit. No otázkou je, jestli v něčem takovém my chceme být. A to je přesně to, o čem tady celou dobu mluvíme. Proč by Německo, Francie, proč by nikým nevolení evropští komisaři, proč by někdo z Portugalska měl rozhodovat o tom, jak budou žít lidé v České republice? Mhm. A já si myslím, že tady ta vlna té, toho, národního, toho, na, toho národního konzervativního přístupu v Evropě se. Probouzí čím dál více. Vidíme, jak dopadly volby na Slovensku, vidíme, jak se chová Maďarsko v rámci národní sprchovanosti. Polsko také drží zájmy své země. E, výsledky volební. Ano, ty volební výsledky, výsledky, výsledky po celé a výsledky, Evropě. Ano, já osobně si myslím, že frakce, ve které je SPD a teď již v koalici s Trikolorou Identita a Demokracie v příštích volbách, velice posílí a v tu chvíli. Je... Dobře. A v tu chvíli to nebude tak jednoznačné. V žádném případě ovšem já nikdy nebudu souhlasit s tím, aby kdokoliv jiný než občan České republiky určoval nám, jak máme žít, co máme dělat, čemu máme věřit. Tak jsme zastupitelská politika, tak to funguje. Tak dneska jsme se rozvěděli o tom, že... Robert Fico, který byl vždycky socialista, vždycky patřil do socialistické frakce, tak je uh, národní konzervativec. To myslím, že je hodně pro mě zajímavá informace. Řada národních konzervativeců, já jsem si tady napsal nevím, spoustu a já opravdu, já, jestli hm, máte svý voliče. Jestli opravdu ten volič si nedokáže ověřit základní fakta, který tady říkáte. Právě ne, ne, ne. Právě tady říkáte neuvěřitelný nesmysl, jeden, jeden jakoby za druhým. Ano, to máš, A já si, říkáte já si myslím, že je opravdu potřeba Evropskou unii nějakým způsobem změnit. Na tom já se s váma shodnu. Ale tvrdit o tom, že tady někdo diktuje. Eurokomisaři jsou volení vládama. Ty vlády dostali mandát od lidí. Schvaluje je většinou parlament. To znamená, oni volení jsou, můžete na komisaře udělat právo veta. A je, máte tady spoustu postupů. Jak můžete, můžete? Tak Dobře, jste před 14 dny, dny hlasoval. Dny, jak paní představili. Pardon, já bych je rád ještě pokryl jedno téma, které zaznělo v té anketě a velmi krátce to je, to je téma společné měny. Ano nebo ne. V žádném případě my jsme odjakživa byli pro zachování české koruny. A pokud bych to mohla hodnotit z ekonomického hlediska, a teď budu citovat odborníka pana ekonoma, pana ekonoma Kovandu, ano. za uplynulé dva roky od 6. 12. 21 euro vůči dolaru oslabilo o 4,6%, zatímco koruna ne. Dobře. Tudíž člověk, který by argumentoval, že přijetím eura se dostáváme do lepší situace, tak v tu chvíli Jedno, neříká jeden pravdu, pohled, protože přijetí eura silně navyšuje a je proinflační Děkuju. v rámci ekonomiky České republiky. Já jsem pro přijetí eura v momentě, když to bude dávat pro Českou republiku ekonomický smysl. V současné a, době. O, o, v současné době určitě ne, ale myslím si, že dřív nebo později k přistoupení do eurozóny prostě přistoupíme. A, a ten si, časový tak, horizont? Já si myslím, že ten časový horizont dává vláda, a tahle vláda žádný nedala. Ale tak jak vidím, jak se ekonomika Česká republika zbližuje s evropskými ekonomikami. Rok dva, pět, deset, 15. Myslím si, že to je otázka třeba pěti let. Pěti let. Já vám děkuji tak za tuto debatu. minimálně na další věci se částečně shodli, to může být pozitivem z dnešní debaty. Děkuji, že jste přišli. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání a krásnou neděli adventní.